Takže, dámy pánové, ještě jednou stráme, klasiku dáme, dáme klasiku. Čau, jestli lidi, tak jsem zase v práci. Dneska tady máme takové jedno testovací video. Jak už napovídá název videa, tak jsem si pořídil novou hračku. A pořídil jsem si, prosím pěkně, novou kameru GoPro Hero 10 Black. Abych trošku pozvednul, že jo, ty track vlogy. A i motovlogy samozřejmě. Hlavní důvod, proč jsem si tohle koupil, tak byl ten, že ta stabilizace té kamery, ta bíňa je úžasná, jo? Že byste teďka měli vidět krásný čistý obraz, bez žádného klepání, jo. Protože já tady budu skákat tady, jako teďka skáču, jako tady skáču, jo, a tak klepá obraz, co? Takže mám novou kameru. K dnešnímu dni mám celkem 6 kamer GoPro. Ale pro mě je nejdůležitější tahle kamera dneska, protože já používám čistě jenom na práci, v práci, práci, v práci, tak používám to GoPro Hero 4 Session, jo, to je ta malinká kamerka, úžasná, lehká. Používal jsem toho malýho Sessiona, jo. A ten Session má prostě dva mikráky. Jeden vepředu, jeden vzadu. Oj, ty jsi blikal, kámo, ty vole. A ještě se omlouváš, máš štěstí, ty vole. Ty vole. Dneska zkouším teda GoPro Hero 10 Black. Já jsem si k tomu samozřejmě koupil ten rámeček, ten Media Mod, nebo jak se to jmenuje, já vůbec nevím, ale... Potřeboval bych vědět, jestli ten Media Bot. A to je jedno, prostě ta krabička s tím reprákem. Prostě jsem se jednou pěkně vyspal, ale kliknul jsem na Alzu Black Friday. Hello! Mava na Black Friday! Black Friday, ale GoPro Hero 10 Black do košíku. Media Bot rámeček do košíku. Pak jsem si k tomu koupil ještě jednu baterku navíc do košíku, pak jsem si k tomu koupil ještě nabíječku a jednu baterku k tomu navíc ještě do košíku, jo. Vypadla mi tam částka 16 000, tak jsem říkal, koupím to. Uvidíme, jaký to bude. Takže pokud mi teďka nefunguje zvuk, tak tohle video ani nevidíte. Pokud mi ten zvuk funguje, tak to teďka vidíte. A napište mi komentář, jak se vám to líbí. Samozřejmě je tam několik možností nastavení té stabilizace. Mně se tam teda strašně líbí to, že si tam něco nastavím, samozřejmě. A ono si to vlastně hlídá vodorovnou linku, jo. To znamená, když takhle nakloním hlavu, tak ta linka je furt rovně, jo. To se mi strašně teda líbí. Já teďka tady budu takhle hejbat hlavou, tak se podívejte, co to udělá, jo. Že 3, 2, 1, teď, jo. Teďka hejbám hlavou, a jsem zvědavý, jaký ten obraz bude. Přestal jsem hejbat hlavou. Opět nic nevidím, pohoře mi něco vidíte, vidím absolutně nula. Teďka kdyby tady přicházel chodec na tom chodníku, a tom chodníku mám přechodu, tak vůbec nevidím. Kamera je nastavená na Super View, tak se zdravý, jak ten obraz je široký. Samozřejmě tahle kamera má několik funkcí stabilizace. Je tam myslím vypnuto, pak nejnižší, střední a nejvyšší. Já to mám teďka nastavený na to střední, myslím, nebo tam je nějak jako extra, extra maximálně. Provádím test mikrofonu, který je originál v kameře GoPro Hero 10 Black. To je název, GoPro Hero 10 Black. Zajímá mě, jak to natáčí zvuk. Můžete mi napsat ještě váš komentář k tomu, jestli to je lepší, horší. Já si myslím si, že to je bez toho rámečku, bez toho media modu nebo media podu, jak se to jmenuje, to je jedno. Že to bude asi horší. A zajímá mě, jak to nahrává za tmy, ta kamera. Já si myslím, že to nebude žádná sláva. Zkusíme ještě rozsvítit, taky to bude. Se jako rozhlídnu. No.
den, dámy a pánové. Tak jsem zase v práci. Mám nový Go Pro Hero 32. Jaký je obraz? Co? Je to jako živý, že jo?